se blíží má pomsta. Podívej. Taťka Šmůla vás už neochrání, protože se mu vzali jeho moc. Ahoj, Šmoulinko, dala by si čerstvý čokoládový šmoublich? Ne, díky, Mesoune, ale neviděl jsi někde taťku Šmoulu? No já... Mesoune, kdy pochopíš, že máš jíst, abys žil a ne žít, abys jedl? A pokud jde o taťku, tak ten je u sebe v laboratoři, Šmoulinko, a můžu vám říct...